co je na celé té výrobě třeba nejsložitější, nejtěžší? Dneska jsem se zrovna o tom bavila s kamarády, co má jiný produkt. My se snažíme, aby ten produkt byl super minimalistický, ale technologie a ta výroba zatím je poměrně složitá, což právě jako hodně lidí úplně jako nevidí. A to je v tom, že my máme velmi specifickou plateninu, která je až jako na hranici těch nejmodernějších strojů, protože máme stroje úplně ty nejnovější z Itálie, které dokážou opravdu úžasné věci, takže ona má v sobě několik zón a ta pletenina není jako udělaná jako z jedné části, jak by si lidé představovali, nebo z jednoho materiálu. Takže zkombinovat správné materiály, udělat ty správné zóny, aby byla zpevněna na těch místech, kde potřebujeme. A potom to největší a nejtěžší je spojit to s tou podrážkou. Protože my jsme hned od začátku, úplně první prototyp, který si udělal Petr, tak ten si sešil. Což samozřejmě ty švy vám prostě nevydrží. A další varianta je potom nějaké lepení, nebo jsou varianty různého zapouštění. U bot je nejčastěji to lepení a sešívání a my jsme chtěli zvolit právě to zapouštění, aby ty materiály do sebe perfektně absorbovaly a v podstatě se to nerozpadlo. Na jaké technologie se můžeme podle vás v budoucnosti těšit u vás? Prozradíte něco nebo tušíte, kam se to bude vyvíjet dál? No, my celkově jako firemní vizi jsme si teď zkoušeli definovat a to je v podstatě v tom, že nás opravdu baví footwear, takže oblast jako obuvnictví a baví nás inovace. Takže my dlouhodobě tím, že se nacházíme na pomezí pletařského, v podstatě obuvnického průmyslu, tak se jako snažíme i vzdělávat v těchto dvou odvětvích a díváme se na to, jak jakoby víc a hlouběji do toho odvětví proniknout. A jednak jsou tam v pletařině jsou možná ještě takové jako novější stroje, oni už jsou tady teda pár let, ale ono je někdy dobrý jako si počkat, až se to trošku vyladí, ta technologie. A to jsou takové jakoby ploché flatbedové stroje. Ale potom tam koketujeme hodně už i s 3D tiskem, takže se dá dělat určitě jako spousta věcí tady na tom. Minimálně se na tom dají vymyslet jakoby zajímavé produkty a potom je zkusit jakoby vymyslet, jak to udělat sériově, protože přece jenom ten 3D tisk je ještě na začátku a je hrozně časově náročný. Do jakých minusových teplot se vůbec skinnersky hodí? To je jediné, co jsem asi nenašla na těch webových stránkách, jinak to, že jsou vhodné nejen na chůzi, do fitka, na běhání, na cestování, to použití je opravdu široké, takže do jakých minusových teplot byste je doporučila? No, ono je to, záleží na tom, co v nich děláte, protože tím, že si nás našli lidé, kteří jsou jakoby barefootovými nadšenci, tak ti tu hranici mají úplně posunutou, protože pravý barefoot lidi chodí i bosky občas, že nenosí vždycky boty, a tak ti to vydrží opravdu, ti v tom chodí i v zimě, protože najednou je to aspoň něco oproti tomu chodit bosky, ale člověk z té většinové populace to má tak, že když se hýbe, tak je mu v nich teplo, což my to jakoby prezentujeme, že skinners je opravdu jako do volnočasových aktivit, ale pokud se prochází nebo jsou tam opravdu spíš jako nějaké přestávky, tak samozřejmě člověk jakoby podchladne s tou vrstvičkou a hodně lidí obecně, i když jde vyloženě o boty s klasickou podešví, tak přerušuje tu sezonu někdy třeba na podzim, když začnou padat ty teploty opravdu jako k nule. Takže je to na zvážení. No. Já ve skinnerskách taky jako já jsem člověk, který má rád teplo, takže v zimě přehazuju na velmi tlusté podrážky. Takže zatím ne do sněhu úplně. Ne, ne. Jako, ale třeba nás to čeká. Třeba se budeme všichni otužovat. Celé video najdete na našem webu info.cz.